Dobrý den, vítám vás u zhlédnutí dalšího mojho videa, kdy teď nebudu natáčet tutorial by Denča Horníková v balení cigaret, ale protože je dneska tak krásně slunečno a je podzimní den, tak jsem si vymyslel, že vám natočím výrobu jednoduchého draku, kterou mi naučila moje babička Ludmila. Bude se to jmenovat psaníčko. Takže co k tomu budeme potřebovat? Samozřejmě špejle. Jo, tady. Špejle. Papír stačí, klasická A4 do tiskárny. Špagát. Nebo to je spíš taková silnější niť. Nůžky. Lepicí pasku, ale doporučoval bych tu obou stranu, protože ta klasická je strašně na hovno, protože se lepí a smuchlava do klubička. No, já to prostě bordel, jo, mám s tím zkušenosti, protože už těch draků mám vyrobený za svůj život tolik, že vždycky přijdu na něco modernějšího, s čím se lépe pracuje a s věcma, které si ulehčují práci. Potom budeme potřebovat fixy. No, pastelky, záleží na vás, klidně, jestli to můžete tady bodovkama vybarvit, jak budete chtít. Takže já jsem si to udělal tak, že vlastně na A4 si namaloval tenhle obrazek. Pan malíř, jo? Víte, jak to je. A4 mám připravenou, protože to video by bylo tak dlouhé, kdybych to natáčel přímou výrobu od A až do Z. Ale začneme u těch špejlí. Jak vidíte, tak špejle mám do X, svázané tady v prostředku. A obvod tohohle obdélníku mám potaženou nití, jo? Tady to vidíme, tak to mám dookola. Takže vlastně ten papír se tam bude ohýbat. No já už to mám připravené, takže vlastně tady to musím vložit vlastně tak, abych to měl ohnuté. Naohýbal jsem si to, jo. Takže tady po tyhle strany vlastně ohneme. Tady už mám připravenou pasku, vidíte, jsem naplně odlepit. Skleroza moje, víte, jak je. Tady byla strana paska. Tak, teď to vlastně přes tu nit musíte ty kraje ohnout, jo. Mám to vlastně vytvořit takovou obálku, proto se to jmenuje psaníčko, že. Přilepíte z každé strany. No to mi to trošku sjelo, takže to budu mít křivé, to ale mě omlouvá, si myslím. Jednoduché, ne? Jak facka, skoro drak hotový, ne? Za 3 minuty, jo? To mám vlastně vidět takový tvar, je to křivé, no tak bohužel. Ale bude to lítat, zaručuju, to mám si zkušenosti, jo? Takže máme vlastně hlavu, takový kostým draka. Křivou, ale to už. Dále musíme si připravit a vyrobit ocasek, jo? To už mám tady připravené, jak jsem říkal, to video mělo až 2 hodiny, jo, kdybych to dělal. Normálně klasické mašličky, navážete na papír, jo. Teď musím udělat ale konec otázku, který má většinou, já to dělám tak, že si vystříhnu oblouček z papíru. Takový, trošku je to nové nastříháte, jo. A to je takové výživé. Jak to krásně v tom větru, jak to bude lítat, ať se to tam úplně mrští, smrští. Je to tak normálně zbalíte, takhle to smuchlete. Jo, nějak takhle. A teď to nejdůležitější, pozor. Tady jsem si udělal rezervu špagátku, jo, abych to mohl krásně navázat, jo. Takže to vezmete a tu špičku tohohle konce otázku si takhle rozčepíříte. To je takové, jo, jakože, víte. A teď vezmete a omotáme. Zasmuchnu se na samozřejmě, že? Stará babka a jabka. Uvážete to, doporučoval bych tak 3 uzle, protože jestli bude silný vítr, tak ať se nám to nestrhneš, jo. Takže fakt pořádně dotáhnout. Já tam udělám z každé strany 2. Tak jak dodělám ocasek, tak se vrhneme na závaží, jo, aby jsme měli vyváženého draka, ať nám to krásně lítá. I když to je křivé, ale fakt to lítá, prostě to funguje.
Tak, ocasek máme připravený, jo? Vidíte takový ogon, dlouhý. Takže závaží se dělá takhle. Z každého rohu z protěžka se vezme niť a takhle tady se naváže na tu špejli a tady se naváže na tu špejli. Takže budeme mít takové X, jo? Jdeme na to. No tam si trochu do rezervy vezmu tolik, radši delší než kratší, že? Navážeme to na tenhle krajíček. Tak, mám tam radši 2 uzly. Tak. Mělo by to být dlouhé asi tak do takové výšky možná i menší trošku. Až takových 20 čísel od papíru do směrem ke stropku, ale to by nebylo do výšky, zapotřebně. Jenže teď jsem to nedomyslel, nevím jak uvažuji tu jednu stranu, protože mi ta špěle tam netrčí. Protože jsem to dělal na rychlo, opravdu jsem neměl tolik času si to připravit tak luxusně, aby to bylo opravdu úplně parametricky rovné. Ale tak co, jak už jsem říkal, a budu se znovu opakovat, ono to bude lítat. Jednu stranu máme uvazanou a teď na druhou stranu odsaď sem přivážeme na tu špagatku. Tady je to právě ta moje chybička, kterou jsem nedomyslel. Toto. Nevím, jak tady uvažu v tom rohu, no, to jsem trošku posral, ale já si to tady zmáčknu, udělám si takovou špicu. Mám krátké, tak si tam nový špagát, že? Hlavně, že jsem mluvil lepší delší než kratší, že já si myslím krátké, no. Neponaučitelný prostě. Všechno ojebat. Mě táta učil, že jak něco dělám tak pořádně, že to se nedějí se tomu fakt. Měli to takhle nejde dodržet po každé. Sakra, mám tady menší komplikace s uvázáním. Ale už je to tam. Už to drží. Nedrží, no. Tak to tam není, no. Tak si to tu budeme muset trochu stříhnout. Obdivuju svého kolegu, který natáčí, že má plné nervy. Vlastně mě podporuje v tom, že se nesměje, jak ho cípá natáčí, že? Protože až tak dívá na nějakého takového kompota, který ve 22 letech vyrábí draka, tak bych si řekl, že asi není normální, nebo já nevím. A tak co, člověk už fakt je tak znuděný z práce, přepracovaný, unavený, znechucený z některých lidí, co se kolem něho motají, že, nebo nacházejí. Tak prostě, když se nudím, tak vymýšlím blbosti, no a tak minule jste viděli na videu s cigaretama a tak jsem si rozmyslel, že si dám dračka, tak co je na tom špatného? No si rád nezlobí, ne? Co mám chodit do parku na lavičky fetovat a sbírat dnešní stříkačky? To ne. Tak, teď to musíme mít hlavně rovné. Délky toho závaží. Tady si to takhle připravím. Musí to být. Tak to bude napnuté, ano. Takže my uvažujeme to na ten poslední konec. Ještě zkusíme ten střed. No super, mám to úplně, jsem se trefil to, když se něco povede vždycky na poprvé, jo, a jedná se o nějaké míry, velký nebo tak já tomu říkám japonská přesnost, to mě naučil jeden kolega v práci. Tak. Takže. Závažičko máme, jo. Takhle se o to bude opírat vnitra to poletí. Tak, to si cvakneme ty konce, další co máme, a musíme ještě udělat takový oblouček na ten ocas, ať ho tam můžeme přidělat. To se dělá tak, že vlastně kousek špagátu zase navážeme tady na tyhle dva konce, to vlastně bude takový oblouček, takové účko, a tady se naváže ten ocas potom. Takže to uděláme. Mě zajímalo, kolik to má minut, tak video. No, to pak zjistím, že až se na to podívám. Pokud to vůbec zveřejním, že jestli to, když tak to natočím znovu. Já si to na to zveřejnit. To zase byl můj kamarádce, Denisce.
která chudák neumí anglicky vyslovit tutorial. Jak tomu říká tutorial. Takže ještě to tady uvážíme a už to bude, už se blížíme do konce, jak budeme finishovat. Musíme to sněhat do termínu, ať nedostaneme pokutu. Tak, ještě jeden uzlík. Tak, máme to účko hotové, jak jsem říkal, a teď na to navážeme ocas. Ten vlastně přijde sem do prostředka, se to uváže. Tady tak. Zase uzlíček. Přiváže. Ještě jeden uzlíček. Tak. Tak, tohle vypadá tak. A to nejdůležitější nakonec, uváže se špagát, na to závaží, který se uváže tady v prostředku a uváže se to tak, aby se s tím mohlo manipulovat, jo, v tom větru to tam bude jezdit nahoru dolů. Bo nikdy nevíte, z jakého úhlu ten vítr bude foukat, tak to se tam krásně bude posouvat, to závažíčko, a bude si to posouvat dle vlastní potřeby. Tak, stačí na 2, to tam bude jezdit stejně. Tak, tady si to tady nastavíme, vidíte, můžu korigovat. Tak. A dívejte se, jenom já vám říkám, že to krásně poletí. Ještě to dotáhnu. A lítá, vidíte to, jak to krásně lítá. Když se mi ta váha dojebala, tak to musím dát náhodou. Takže, jestli se vám opět moje videjko líbilo, tak to sdílejte, dávejte like a sdílejte na Facebooku, mějte se krásně a těším se na navrácení dalšího videa, zase si něco vymyslím, nějakou prkotinu, blbost a se zasmějeme. Čaute! Je to dobré? Ježišmarja, to je... Ty jsi to natáčel, ty kompote. A to jsem kurva dělal. Já jsem to držel jenom. Ty jsi to držel tu dobu? Já jsem držel ten mobil.